program. My jsme holky v kryptu. A není nás pět, jak to můžete vidět na té fotce. Je nás dokonce celých sedm a první poučka všech přednášek zní nepředstavovat celý tým, protože to nikoho nezajímá. Takže my jsme holky a všechny děláme trochu všechno a jsme holky v kryptu, protože jsme holky, co jsou v kryptu. A když se nás lidi ptají, co děláme, tak pomáháme ostatním lidem, a to nejenom holkám, dostat se do krypta aspoň tak daleko, jako jsme my, anebo jim pomoct do jakýchkoliv hloubek, do jakých se jim to zrovna hodí, líbí a chtěli by a třeba neví, jak na to. Tohle to je nějaká naše vize. Řekla jsem ji vlastníma slovama a číst ji nebudu, protože si ji můžete přečíst sami. A co to znamená doopravdy? Doopravdy to znamená, že děláme třeba eventy, takže akce, kam můžou lidi přijít, potkat se mezi sebou, popovídat si o tom, co v kryptu dělají. Je to hodně networking, občas je to vzdělávací a než bych si tady vymýšlela, tak vám řeknu dvě akce, které jsme organizovali teďka jako poslední. Ta první byla Kryptomama Meetup, což prostě se potkali mámy a přišli dokonce i tátové, bylo to půl na půl a povídali jsme si o kryptu a dětech a tak podobně. Myšleno, jak ovlivňuje svět krypta děti a tak. A tamhle brněnský dvojčata teďka organizovali Pizza Day v Brně, z čeho byla ta dolní fotka. A tady brněnský dvojčata taky organizujou teďka akci, která bude možná už za 14 dnů, pokud se nemýlím. A tak jsem si říkala, že bude nejlepší, když vám sami řeknou, co chystají. Funguje to? A, to musím držet, to jsem nevěděla. Tak podržím. Každopádně, my máme teďka 25.6. V plánu NFT akci v Brně, v úžasném prostředí Kunst. A cílem v podstatě je to, že my chceme ukázat NFT z té perspektivy práva, z perspektivy technologie a z perspektivy umění. Chceme ukázat to, že NFT není jenom o tom, že máte nějaký obrázek, ale že to je o tom, že to je technologie, na které se dá stavět v rámci různých odvětví. A budeme tam mít velmi zajímavé speakery, už to teďka buildujeme v rámci brněnské komunity, ale i pražské komunity a 100% stojí za to tam přijít, jelikož máme maximálně 80 volných lístků. Už jsou v prodeji, už je venku go out, tak určitě se podívejte na go out, nebo od pondělka to půjde i našima sociálníma médiama. Chci něco doplnit, Gabi? Já bych možná... Asi nic. Já bych možná ještě přidala, že děláme akci ve spolupráci s Artifine. Takže sledujte jejich sociální sítě, naše sociální sítě, Twitter, LinkedIn, Instagram, čeká vás spoustu novinek. Takže někdy jdeme do hloubky a někdy taky ne. A tady mezi holkama na pódiu sedí i Terka, která je celá v červeném, takže ji velmi dobře poznáte. A Terka mimo jiné má s komunitou Gvej za nás za holky v kryptu na starosti celou tuto konferenci. A já bych vás sice normálně poprosila, abyste jí zatleskali, jenže mě tam tady spí to dítě. Takže vás poprosím, aby až ji uvidíte, abyste jí poplácali po ramenu a řekli, že je to super, protože do toho zaplula velká spousta práce a Terka si na tom fakt mákla a já jsem strašně moc ráda, že ji mezi sebou máme, protože je to hustý. A bez vaší podpory by to nešlo, jasně. Bez vaší podpory, nešlo by to bez podpory komunity, bez podpory všech těch holek, který prostě baví, co děláme, chodí na to a bez podpory všech těch kluků, kteří na ty naše akce taky chodí. A často nás dělají lepší tím, že hodně komentujou a hnípou do nějakého obsahu nebo do toho, co kde zrovna píšem. A já jsem vlastně ráda, že to dělají, protože díky tomu všechno to, co píšem, je prostě ještě kvalitnější, než by bez nich bylo. A taky nám fandí spousta partnerů, který nám pomáhají ty věci realizovat. My jsme totiž prostě skupina holek, který dělají věci, co je baví, takže nevyděláváme moc peněz. Tím pádem ty partnery potřebujeme a je super, že ten kryptosvět je tomu nakloněný. A myslím, že tady jsem skončila. Takže moc díky. To byla komunita Holky v kryptu. Můžete nás sledovat na 1001 našich sociálních sítí. A úplně závěrem, to jediné, kde jsme doopravdy ryze holky, tak je facebooková skupina, všude jinde jsme dohromady. Akorát, že jak můžete vidět, tak zatím stojí holky. Děkuju. Děkujeme. Já vás vidím, jak tleskáte, je to super, děkuju. A myslím, že tamhle byl pravděpodobně Honi, co už se na to klepal, takže předám slovo. Jo, dobrý nápad. Má někdo dotaz na holky v kryptu? Ptejte se.
Úplně ta prvotní motivace byla moje asi před rokem a půl, protože jsem si o kryptu chtěla povídat i s holkama a nemohla jsem žádný najít. A říkala jsem si, že jako někde budou, takže vyštrachám a myslela jsem si, že nás bude tak 20 na konci. To, že nás teďka třeba ke 3000 je pro mě úplně shocking. Takže to bylo úplně prvotní a vlastně jsem loni v květnu vykopla call, že to nechci dělat sama, že mi to přijde skvělý a že jako můžeme dělat velké věci dohromady. A holky se ozvaly a chtěly to dělat taky, takže jsme se do toho vrhli a vytváříme to tak, jak nám to dává smysl úplně společně. Jasně. Ještě nějaká otázka? OK, tak já to akorát zakončím tím, že moc dobře vím, že je velká spousta mužů, která je tak strašně zvědavá, co se v té naší tajní skupině děje, že nutí svoje přítelkyně, aby se tam logovali a pak přesně šmírujou. Tak vám všem chci říct, že o tom víme a že jste úplně prokouknutý. Já se jenom chci zeptat, jestli už jste někdy někdo na naší nějaký akci nebo třeba online workshopu byl jenom ze zvědavosti. Super. A ještě mi zvedněte ruku, komu se tady dneska líbí. Tak děkuji moc, to je lepší než ten potlesk. Já mám ještě jednu otázku. Jak říkala Soňa, máme facebookovou skupinu jenom pro ženy a tisíce sociálních sítí, ale řešíme teďka jednu důležitou věc. Měli bychom i pro muže založit Discord? Zvedněte ruce, jestli si myslíte, že jo a že by vás to zajímalo. Tak spíš asi ne. Tak předáme mikrofon další.